Nazdar, hokejová bando, vítejte u dalšího Brusí na beton. No, můj tým mě v poslední době moc nechce. Asi nejsem v kondici, ale vzpomněl jsem si na díl, kdy jsem trénoval s pražskou Slaví. Aleši, já jsem tě pozoroval, ty máš spíš takový talent na golmane. Kdy se předlítnul do golmanského? Sorry. No a Roman Málek řekl, že pro mě má takovej golmanský testík a že by to možná šlo. Tak jsme v HTC Praha a jdem se na to podívat. Tak jsem se převlíknul a jdu pozdravit kluky. Čau! Ahoj, nazdár. Čau, čau. Tak to jsi pro mě dneska připravil. Ale máme tady takový dva testíčky. Ano. Martin ti to vysvětlí. Čau, Martine, Aleš, ahoj, ahoj. Ahoj. To je asi mladej, ne? Čau, čau, čau. To je můj dnešní soupeř vlastně. Bude se soupeřit. Tak Martine, řekni nám, o co tady dneska vlastně půjde. Hele, připravili jsme si speciální brankářský testy. Ano. My tady budeme měřit ten tvůj vertikální výskok. To jsem zvědavý. Porovnáme to s Romanem. Jasně, s profíkem. A potom si dáme reakční schopnost dolních končetin. Prosím tě, Aleši, výška? Výška, no, tak 176. Váha? To už je horší. Bez výstroje 116. 116. To jsou skoro dvě stejné čísla. Skoro. Jdeme na mě, jo. Dolů, raz, dva, tři, ahoj. Mám to dobrý, trenére. Čau, rozdíl. Malej, no. Tak uvidíme v druhém testíčku. Tak skoky mám za sebou, byl jsi o fous lepší, ale já zase měl konstantní výkon, jo, rozumíš? milisekund je tvoje nejrychlejší reakce a tvoje nejpomalejší reakce je 1188 milisekund. No teď to jdu já zavařit, no. Ten počítač se možná zblázní teď. Ty jsi vlastně o 1200 milisekund pomalejší, to je vteřina, než Málič. Mm-hmm. Jo? Ale? Ale? Nebo ne, a? No, tak a. A tvůj nejlepší čas je 7.29. Je to vlastně v zásadě, to je náhoda, jo, že máš těch 7.29. Ty máš prostě přes dvě sekundy, čekáš prostě, to je raz, dva, než se dotkneš. No, tak já jsem člověk rozvážnej trošku, tak ale to u těch golmanů asi není žádoucí, no. Ty nad tím přemýšlíš, to je zdravý. Tak. To je strašně, já jsem byl úplně pomalejší než ty. Co je tady, vytíráš nebo co? Tebe za chvilku setřu, bych se převlíknul, šup. Aha. No, tak jdem, no. Tak jdem, no. A kloužel má nějak na ledě, tyvo. Trenér už to chystá, zapojuje a ten stroj asi nebude úplně na vytírání, ale na stírání takových golmanů, jako jsem já. Ale to je pukomet, Aleši. Používá se to hodně na, prostě na práci rukou, protože v tréninku není čas, aby golmani dostávali kotouče tam, kam chtějí a aby se zapracovalo na práci vlastně lapačky a vyrážičky. To je dobrý, to je fakt dobrý. Já se potím jenom na to koukám. Aleši, tak teď si viděl, jak by to mohlo vypadat. Ano. Prostě do postoje, ruce před sebe, sleduj ten puk, ať ho vidíš před sebou. Jo, ať ho nechytáš za sebou, ale před sebou. Jdem před to. Sebou. Jdem na to, pojď. Já to dělám víc, než to chytám. A teďka ještě otázka, jakou rychlostí to střílí, to si můžeš nastavit, nebo? Můžeme si nastavit tady vlastně od rychlosti, dá se říct, já střílím, já nevím, od nějakých 50-60 pro nějaký menší děti, na nějaký menší děti a až do 160 km za hodinu, což už jsou profi hráči.
To je to makačka, jenom tady stát, teda vám řeknu. Wow, mám ho, jo. Hele, tohle byla docela jako super, ale co kdybychom zkusili maximálku? Kdyby toho jít? Nebudu se. A tak golman se nemá bát. Golman se nemá bát, no. Tak jdem na to. Tak zkusíme maximálku. Tak co, Aleši, jak jsi na tom? Hele, mě to málem zabilo. No to vidíš, tak hokej bolí. Ale no. Prosím tě, tak ty testíčky dynamický nic moc. No. Komet, tam si to stíhal do 50 km za hodinu a pak, jak říkáš, málem tě to zabilo. No. Tak musel by si potrénovat, jo, nějaký léto a takže zatím to nevypadá zase, aby si šel do Slavie, ale Kustoda, jak jsem ti slíbil, tak toho ti pořád držíme. Tak moje výkony jste viděli, za moc nestály, ale tohle místo hokejově rozhodně můžeme doporučit. A tak HTC Praha získává samolepku Bruslí na beton doporučuje. Čau kluci, čau. Teď si v pohodě všechno, jo? Tak tady se nám přes buchtu, jsem vám upek a... Ale držím palce, jo? Ty vole, já budu uhybat, ty vole. To je strašný, kámo. Já se nové bojím, ty vole. Ty krávo.